Český Těšín si výstavou v Muzeu Těšínska připomíná sté výročí svého založení. 28. července totiž uběhlo 100 let od doby, kdy bylo historické území Těšínského Slezska rozděleno mezi Československo a Polsko. Důsledkem toho byl i po mírové konferenci v Paříži vznik nového samostatného města Český Těšín. Ta hranice přímo ve městě byla vedena poněkud nešťastně. To historické centrum, kde je hrad těšínských knížat a kde najdeme celou řadu krásných kostelů a dalších památek, přiznala Polsku, ale levobřežní předměstí sice nebylo příliš zastavěné, ale zase mělo nádraží, přiznala Československu. Bylo nutné vystavět celou řadu veřejných budov, škol, úřadů, bank či nemocnice, ale i obytných domů a vybudovat od základu infrastrukturu. Největší pozornost je na výstavě věnována meziválečnému období, ale zachycuje i další vývoj města až do současnosti. Dnešní den je symbolický. Připomínáme si zrod města Český Těšín, ačkoliv já jsem přesvědčena o tom, že vznik Českého Těšína a vůbec fungování Těšina si občan našeho města připomínají každý den. Je to asi symbolické v tomto směru, že si uvědomujeme, jak je důležitá ta vzájemná pospolitost, jak je vzájemné to soužití, ta spolupráce mezi oběma státy, národy. Uvědomujeme si, jak výjimečné je naše město. Zahájení výstavy, stejně tak jako dřívějšího znovu otevření muzea, si nenechal ujít ani nejmladší syn zakladatele Muzea Těšínska Pavel Báča. Jsem neskonale šťasten, že jsem se dočkal tohoto času, kdy se obě dvě události podařilo zrealizovat. Součástí slavnostního zahájení výstavy bylo i odhalení repliky hraničního sloupu před muzeem.